Dobrý den, já bych vás chtěl přivítat v posledním zpravodaji za rok 2017, kterým v podstatě otevíráme ten nový rok. Takže bych vám chtěl hned na začátku popřát, aby se nám vše v naší obci líbilo a dařilo tak jako doposud. A chtěl bych taky poděkovat všem, co se jakýmkoliv způsobem podílí na dění a rozvoji obci, protože toto není určitě zásluha vedení obce, ale nás všech, co se na tom podílíme. Takže děkuji. A já bych chtěl hned na úvod shrnout vlastně všechno to podstatné, co se v tomto roce událo. Takže první velkou akcí, co jsme v tomto roce udělali, byla aktualizace rozvojové strategie. Vy jste vyplnili dotazníky, dali nám zpětnou vazbu, my jsme to zpracovali a podle toho dál postupujeme. Myslím si, že je to opravdu důležitý dokument pro další rozvoj naší obce. Další věc, kterou jsme udělali, tak byl nový zpravodaj, který jste už měli teďka ve schránkách. Myslím si, že je určitě zdařilejší než ten předchozí a budeme v této formě pokračovat dál. Další velkou akcí bylo, že jsme od začátku roku zavedli nový systém svozu odpadů. Nejdřív jsme vozili pytle z plasty z domů, což nám vydrželo celý rok a od poloviny roku jsme zavedli a změnili úplně celý systém. Otevřeli jsme také nedělní kavárnu Lond. Jsem rád, že ji navštěvujete, určitě do ní choďte, protože pokud má vydržet, tak se tam aspoň nějaké peníze musí utratit, takže určitě ji navštivte. A potom jsme také opravili starý obecní úřad, kde jsme také vytvořili prostory pro nějaké místní podnikatele a sehnali jsme dva místní nájemce, zatím to bez problému funguje. Když jsme u těch nájemců, tak velké téma je vždycky i změna nájemce hospody, to také na podzim proběhlo. Teď máme tady nového hospodského, uvidíme, jak to bude fungovat do budoucna, snad to bude bezproblémové. Připravovali jsme také velké projekty na ten letošní rok. Připravovali jsme tři velké žádosti rotace, už jsme o nich mluvili, kompostéry, popelnice na plast, kontejnery na velký objem na dozběrného dvora a také dotace na nový zdroj pitné vody. Dvě dotace bychom měli výsledky vidět poměrně brzy, tak snad budeme mít pozitivní informace a všechno se to bude realizovat v letošním roce. Vysadili jsme také poprvé alej života, myslím si, že to byl povedený projekt a chtěli bychom v tom určitě pokračovat i v tom letošním roce a v těch následujících letech. A z těch stavebních věcí jsme zase připravovali. Jedna věc je projekt na bytový dům, startovací byty, vlastně takové sociální bydlení, které bude v prostoru za stávající budovou váhy, kterou chceme v tomto roce zbourat a na tento projekt sehnat peníze a hlavně samozřejmě stavební povolení. A potom těsně na konci roku jsme také byla schválena nová územní studie pro lokalitu za mlýnem v bývalém areálu JZD, podle které se dál bude postupovat. A udělali jsme spoustu kroků v tom, aby jsme teď na začátku roku mohli schválit změnu územního plánu také v této lokalitě, kde se tedy posuneme o kus dál. Takže toto byly ty, bych řekl, největší, nejzásadnější projekty v tomto roce. A samozřejmě další máme nachystané i na tento rok a o těch vás budeme postupně informovat. Jak už jsem zmiňoval, tak nový systém sběru odpadů přinesl svoje ovoce a my jsme za ten rok 2017 něco ušetřili, bylo to něco přes 30 000 korun. Vzhledem k tomu, že to byl rozjezdový rok a ten kompletní systém nefungoval celý rok, ale v podstatě jenom polovinu roku, tak si myslím, že to je poměrně úspěch a my jsme se rozhodli, tak jak jsme slibovali, že tyto ušetřené peníze vrátíme vám formou slevy na poplatku za odpady na příští rok. Takže v letošním roce jsme vydali nové vyhlášky a podle nich bude poplatek pořád stejně vysoký, ale ti lidé, kteří dobře třídili odpad, tak budou mít slevu. My teď na začátku roku podle těch výsledků za minulý rok zjistíme, kdo jakou slevu dostane. Bohužel vám to nemůžeme nějak hromadně oznámit, protože jsou to osobní údaje a podobně. Takže pokud vás ta sleva nějak zajímá, tak se zeptejte na obecním úřadě, doporučuji až v druhé polovině ledna. A my jsme nechali takové reklamační období, leden, únor, že v případě, že se o to budete nějak blíže zajímat a nebudou se vám ty výsledky zdát, tak se obraťte na obecní úřad a my to s vámi probereme. Je možné, že v tom systému jsou nějaké chyby, nejsou tam zaznamenané nějaké svozy, takže pokud budete mít nějakou připomínku k tomu, tak se obraťte na obecní úřad a stejně tak v případě, kdy budete chtít zjistit, jakou slevu dostanete. Jinak budete mít samozřejmě slevu napsanou na složence, kterou vám obecní úřad vystaví.
Jak jste si už jistě všimli, tak je také otevřený most směrem na Mokrou, takže končí už všechny objížďky přes Velatice a můžete jezdit na Mokrou tak, jak jste byli zvyklí. Určitě bylo potřeba, protože most, jak jsme už ukazovali, byl v dezolátním stavu a teď je krásně opravený, takže máte zase cestu na Mokrou volnou. Podařilo se nám také dokončit rekonstrukci a hlavně přemístění tohoto kříže, který původně stál na cestě směrem na Podolí. Můžete si tedy přečíst, kdo kříž věnoval, proč je tady umístěn a čeká nás jenom poslední malá úprava, a to přebarvení těla Krista na černou barvu, protože byl dodán omylem ve stříbrné barvě, jinak je to hotovo. Hotová je také rekonstrukce pomníku tří chlapců, kousek pod Cihelnou, který určitě znáte. Tento pomník si opravu určitě také zasloužil, protože byl ve špatném stavu. A poslední kříž, který si zaslouží opravu, je na rozcestí mezi Tvarožnou a Podolím. Tam už rekonstrukce částečně proběhla, bude dokončena až v letošním roce a budou vlastně všechny kříže v naší obci opraveny. Jako každý rok i letos jsme na návsi postavili tento vánoční strom. Postavili ho hasiči jako každý rok, za to jim patří velký dík, a také manželům Kučerovým, který ten letošní strom věnovali. Takže se tady mohlo konat slavnostní rozsvícení vánočního stromu, které už je tady také takovou menší tradicí. A tato vánoční doba mohla být také zakončena na Štědrý den, kdy tady bylo tradiční zpívání u vánočního stromu, kde představení odehrají místní děti pod taktovkou Danky Severové, které patří obrovský dík, že se tomu spoustu let věnovala. Příští rok se tomu možná už věnovat nebude, tak doufám, že se najde nějaký následovník, protože by bylo opravdu škoda, aby jsme o tuto pěknou tradici přišli. Takže děkuji za tento strávený čas u tohoto vánočního stromu, protože je to vždycky velice příjemné, že se tady můžeme potkat, prohodit pár slov, podat si ruku a popřát si hezké svátky. Dobrý večer. Dnes máme 19. prosince a právě skončila vánoční besídka v kulturním domě ve Velaticích. Vánoční besídku si pro všechny občany Velatic, zejména rodičů, dětí, mateřské školy, připravili děti ze tříd námořníků a zahradních skřítků. Tímto bych chtěla vám všem popřát jménem školky klidné Vánoce a šťastný nový rok. Prožijte to v klidu se svými blízkými a hlavně hodně zdraví. Pořádali jsme také vánoční koncert, který se, myslím, letos mimořádně povedl. Bylo to veliký zájem a kulturák byl díky tomu úplně nacpaný. Hrálo nám tady Husák kvartet z Těšan a z Brna. Jsou to mladí kluci, kteří hrají na smyčcové nástroje. Jsou to studenti, nebo už vystudovali konzervatoř. A myslím si, že tu hudbu pojali opravdu zajímavě, zábavně a v některých chvílích i vtipně. Takže bylo vidět, že nejenom umí opravdu zahrát, ale umí taky pobavit.